Takže, tady máme vodu, zdroje kalorií a jsem připravený mluvit o tom, co vyšlo v listopadu a v prosinci u nakladatelství Kev. Listopad byl poměrně náročný měsíc, velmi náročný, ale jako obvykle začneme probíráním toho, co jsme dotiskli. Takže samozřejmě dotiskujeme mangu jako šílený. Já to vemu fakt velmi stručně. Fullmetal Alchemista jednička už se vyprodá, takže jsme dělali další dotisk. Královskou hru jedničku, Pokémoni samozřejmě došli, takže se dělá dotisk. Tokijského ghoula dotiskujeme v Ostopéru, prostě všechny díly, Blíče dvojku dokonce. Ten už je takový jako pomalejší, ale taky se občas doprodá. Čarodějovu nevěstu, Fullmetal Alchemist, jasně, My Hero Academia, Tokijský ghoul. Nebudu říkat čísla, jo, ale prostě jako tady máme. A koukám zabijáka démonů, ten jde velmi rychle. A koukám, tady Lokiho jsme dotiskovali, což je taky zajímavý, to myslím, že jako Loki je velmi populární postava momentálně, SpongeBoba dvojku. Ale v podstatě takový ty věci, které si čekáte, dotisky jsme mají dvě zajímavé věci, které by se možná i hodily jakožto dárek pod stromeček, pokud někomu chybí. A to je sice Stačí jen zabíjet od tvůrce komiksu Death Note, Takeshi Obety. A je to vlastně to, co znáte jako možná film s Tomem Cruisem, který je takový poměrkový to vlastně, jak se vlastně točí právě vesmíce a boje s mimozemskou invazí. Teďka se právě mluví o tom, že byla dvojka k tomu filmu. Tady žádná dvojka není, to je skutečně uzavřený příběh, trošku temnější a trošku vážnější než ten film s Tomem Cruisem. A je to samozřejmě skvěle nakreslený, nadupaný a je to taková jako akční sci-fi jízda. A druhá věc, kterou jsme také dotiskli, jsou balonky oběšenců. Což je sborník dlouhavých povídek od Junji Ita, takový to nejlepší od Junji Ita, takový ty krátký, úderný, bizarní příběhy. Hrdinové, tak vy se střetáte s pravým japonským nadpřirozenem, které je obvykle nelítostné, šílené, velmi podivné, jako třeba právě ty zmíněné balonky oběšenců, vaše vlastní hlavy, které lítají vzduchem a snaží se vás oběsit. Takže Junji Ito, divný, nechutný, super. To bychom měli ty starší věci, nebo takový dotisky. Ještě jsem chtěl oznámit jednu věc, dobrou zprávu pro všechny milovníky Warhammeru, a sice, že už se konečně jsme dostali podklady pro první komiksovou knihu ze sta Warhammeru 40 000. Takže už jsme uděláme korekturu, měla by být už v únoru, měla být už původně tento rok, ale byla přesunuta na únor. A myslím si, že čtenáři Warhammeru z něj byli nadšený. A pokud nečíte Warhammer, tak zkuste to možná taky, protože to je něco mezi, kdy to mě shrnou, tak je to něco mezi Soudcem Dreddem a Hvězdnou pěchotou od Verhoevena. Jo, taková ta, že si nevíte, když si z vás ty autoři dělají srandu už, a kdy už to myslí, kdy už to přeháně takhle schválně, a kdy to naopak takhle jako až, že by i svatá inkvizice řekla, že už je trošku přehnaný, jo, že to je vlastně takové, jakoby, takový ultimativní. Ještě ten komiks je vylepšený tím, že tam jsou citáty přímo jako od takových oficiálních spisů, které jsou taky velmi půvabný a velmi takový ultimátní, takže to, myslím, že to je hodně zábavný. Je to krvavý. Dělá to sami u toho, co dělá Neonomicon a co dělá takové ty věci podle Lovecrafta nebo podle Mura, inspirovaný Lovecraftem, a myslím si, že to je jako ještě zábavnější, jako tam, že tady se ještě víc užil trošku. Tak uvidíte, a to až příští rok. Teďka se dáme na to, co vyšlo v listopadu a co vychází teďka v prosinci. Takže jako obvykle začínáme mangou. Tak, tady máme mangu, vychutnejte si ji, přečtěte si ji a můžeme pojet. Ale asi něco mi k tomu řekl, protože ono už taky mluvím o ní každý měsíc. Prostě další zabiják démonů, skvělá akční jízda, jeden z nejpopulárnějších japonských komiksů v současnosti, myslím, že stále vede veškeré žebříčky. Což se s tou mangou, což se s natočení anime ještě teďka jako vylepšilo. Tady přichází další zabijáci démonů, další hrdinové společníci, se kterým jsou ovšem víc problémů než užitku. Další tokijský ghoul, tady už se prostě pomalu blížíme do finále, ještě tak samozřejmě nám to ještě takový rok zabere, možná dva, ale už se všechno rozhodne. Další série, ke které asi není třeba co říkat, Pokémoni, toto je předposlední díl, vlastně té první velké ságy, bude to končit sedmičkou a měla by příští rok začít nový velký dobrodružství, který se tentokrát bude to zase mít jiný podtitul, bude tam trošku jiný hrdinové, ale bude to navazovat. My Hero Academia, padouši versus hrdinové, je to čím dál tím víc nabroušenější.
někteří hrdinové začínají lavírovat a začínají přemýšlet, kam vlastně patří. A ukazují se i víc i ty motivace padouchů, takže je to hodně zajímavý a myslím, že je jedna z našich hodně zajímavých mank. Pro milovníky fantasy a téhle Špičatých klobouků už šestý díl po událostech minulého dílu, kde se vlastně hrdinové trošku museli prohřešit proti příkazům velké rady, tak tady jsou najednou předvoláni a ocitají se před podmořským kongresem a netuší sami, co je tam čeká. Takže taková hodně hezky kreslená záležitost, hodně roztomilá. Pokud máte rádi Harry Pottera nebo máte někoho, kdo má rád Harry Pottera, tak to je další logický krok. Potom 53. díl Naruta, k tomu se taky už asi nedá co říkat. Byť tohle je trošku zajímavější, protože tady se pracujeme do minulosti a tady se to točí vlastně kolem Narutova narození. Takže pokud chcete vědět, jak se do něj dostal ten devítí ocasí démon a co vlastně kolem toho bylo a kam zmizeli rodiče, co se jim stalo, tak tady se to dozvíte. Teďka trošku zastaneme víc u komiksů a sice vychází One Punch Man, druhá kniha příběhu o nejsilnějším superhrdinovi světa, který všechny porazí jedním jediným úderem. A nejenže nejsilnější, ale to taky nejflegmatičtější superhrdina světa a nejrezignovanější a nejdepresivnější hrdina světa, to je strašná nuda, když každýho porazíte jedním úderem. A už se začíná dělat takový tvářen tým jeho, takový ten tým, který se na něj věší, ať hrdina chce nebo nechce. A padouši, kteří mu pořád vypráví svůj životní příběh, což ho vůbec nezajímá. A různé tajné organizace, které chtějí, aby prostě s nima bojoval a tak. Jo. Takže vlastně je to hodně zábavný. Ale říkám, vřele doporučuji, skvělá série, ale jsme teprve na začátku, takže takový ty nejlepší věci vás teprve čekají. A takový ty gegy se postupně začínají měnit něco většího. A samozřejmě jako u prvního dílu, i tady to má speciální obálku, tady mám to první manga, kterou mám takhle záložku, takže tady vidíte i pod tím obrázek. A je to i to, že vždycky tou záložka je tak nějaký překvápko, že vždycky za tou záložkou něco skrytýho, jo, vždycky tam nějaký jako takový, že se něco děje dál, jako, jo, takže taková hříčka, kterou jsme se nenechali ujít. No a pak tady máme jednu věc, která není manga, ale stejně jsme ji tam dali, částečně díky formátu a částečně díky tomu, že to je vlastně, že to je taky černobílý, že jsou tam normálně klasicky odpředu. A je to v manga stylu, byť je to spíš manhwa, protože to mám pocit, to jsou korejský výtvarníci zatím stojí a americký scenárista Chet Knack, který u nás známý knížkama ze své Diabla a právě z Warcraftu, tak tohle je, jak jsme se vrátili do své Warcraftu po dlouhé době, tak tohle je další knížka. Bude to mít 5 dílů, přičemž jako jeden příběh je tam na pokračování, který bude přes všech těch 5 dílů a pak jsou povídky. Ty povídky jsou různý, jsou většinou pěkný, některé jsou humoristický, některé jsou spíš takový depresivní, některé jsou takový tragický, některé jsou osudový, některé jsou napínavý. Takže jsou takhle, řekneme povídky, ale jsou spíš novely, jo, to jsou takový další příběhy. Takže v podstatě celý té knize, jako je to tlustá, jsou asi 4 příběhy s tím jeden na pokračování a 3 jsou právě takový ty povídkový, takže to jsou dopady. Nejsou to žádný takový 8-stránkový epizodky, ale to už opravdu jsou to pěkný špalky. Je to hodně věc, hezká věc, jak pro milovníky Warcraftu, tak pro milovníky, nebudu říkat mangy, protože manga to není, tak asijské kresby, jo, něco v tom stylu mangy. Ale je to fakt hezký. A zase zpátky k manze, vychází nový Berserk. Minulý díl opustil Guts a Kasku dost jako podivné situaci, odtažený od ostatních lidí a vlastně vydaný na pospas přírodě a sami sobě. A tady se to přitvrdí, protože tady samozřejmě se ukáže, že naši nepřátelé a hrdina je sice silný a zase proti 100 hlavé armádě ani o nic nezmůže, takže jako jde o to, jestli přežijí dost dlouho na to, než někdo přijde na pomoc. A samozřejmě jako je to fakt jako zajímavé, to zase, jak by ty minulý díly byly trošku takový osobnější, tak to je zase řežba. To je zase taková jako fantasy, akční řežba, výborně kreslená, jo. Takže myslím si, že jako vřejmě doporučuji Berserka, pokud jste ještě nevyzkoušeli tuto sérii a pokud máte rádi takový temnější, krvavější a takový nelítostnější fantasy, ve kterém se opravdu může stát cokoliv a může kdokoliv zemřít, tak tohle ten Berserka série je přímo pro vás. No a teď máme něco, co se vůbec nemusí představovat, ale stejně to představím. A sice série Death Note. Ano, série Death Note už dávno skončila se svým 12. dílem, pak ještě následovala 13. kniha, která byla taková jako encyklopedická. Ale ta série je tak populární, že ji nejenže my, ale ani v Japonsku ji nenechají spát. A vlastně dají dohromady sborník povídek, které částečně vyšly před vydáním knížky, že takový by
prolog té sérii, nebo takový pokus, jak tu sérii rozjet, se potom jako opustil, tak jako vyšly po nebo během té série, takže to jsou vlastně zborník povídek ze světa Death Note, které jsou přímo od původních autorů, takže se vrátí některé oblíbené postavy, některé se samozřejmě vrátit nemůžou, protože jsou mrtvé, ale rozhodně si ten návrat užijete a pokud se vám líbil svět Death Note, což se líbil, myslím, že všem, protože je to série, kterou už nevydáváme asi 10 let a pořád patří mezi naše nejprodávanější tituly. Takže vlastně pořád se nachází noví a noví čtenáři, kteří si kupují Death Note a chtějí ho mít kompletní. Takže tohle je zase další knížka do sbírky. A hlavně je tam Ryuk zase, jo. Takže všichni příznivci Ryuka, démona, který má rád jabka, si přijdou na své. A tím jsme skončili s mangou a můžeme jít na ostatní komiksy. Tak jo. Takže jdeme na komiksy. Začneme něčím na osvědčení, čím jednodušším, a sice komiksovou estrádou, dalšími Simpsy. Jako obvykle najdete v knížce 4 simpsonské příběhy, opět to budou zcela nové věci, které se v seriálu nikdy neviděli, nebo v televizi nikdy neviděli. Jedno bude, jak se Simpsoni dostanou na opuštěný ostrov, která mu nebo úplně Simpsoni, to bude jako jejich minulé já, jako osobou souzené. Pak tu máme tragický příběh zmizela pana Burnse a především tady bude nejdelší den v životě Homera Simpsona, ale z 24 hodin, nebo 25 hodin, kdy bude mít jeden den na to, aby zachránil svět před výbuchem atomové elektrárny. Samozřejmě před výbuchem, který sám způsobil. Ale snad se mu to povede. Potom tady máme něco takového, čímž myslím, že uděláme radost spoustě čtenářů a uděláme radost i sami sobě. V redakci jsme všichni obrovský fanoušci Hellblazera a jsme rádi, že k němu můžeme se vrátit. Že zkoušeli jsme ve všech možných podobách a má své obrovské fanoušky, ale bohužel není jich tolik na to, aby to uživilo pravidelnou řadu, tak vždycky aspoň jednou za čas si vydáme nějakého takhle Hellblazera. A tohle je speciální, protože ten vychází, jak víte, podle formátu, vychází v edice Black Label, která je volná, která je vlastně taková, řekněme, pohrobek Vertiga. Jen s tím rozdílem, že tam vychází uzavřený příběhy, že se nedrží kanonu, to znamená, každý autor si v podstatě může dostat postavu a může si s ním dělat, co chce. Ale jako pokud tam není Penny z hlavní hrdiny, tak je to v pohodě, jako, tak myslím, že mají volnou ruku. A což dokazuje i tohle, ta knížka, protože tady Tom Taylor dostal Hellblazera a fakt se mu povedl vystihnout velmi dobře. Opět John Constantine v jeho podání je ten správný parchant, tak ho máme rádi, cynický, prohnilý, zrádný, nikdo se s ním nechce dávat moc dohromady. Tady má ještě nějaké vlastnosti navíc, který ten původní Hellblazer neměl, John Constantine neměl, ale jako myslím si, že to nevadí, to naopak jako k té postavě docela sedí. A celé se týká případu, kdy začnou z nebe padat milionáři s křídlama, jo, což je jako zvláštní a ukazuje se, že samozřejmě svým způsobem to má opět prsty John Constantine a pokud se má policie s ním něco udělat, tak potřebuje ho požádat o pomoc. Což on, jelikož prostě je to, jak říkám, to má prsty, tak skutečně svolí a je ochoten to udělat. Ale bohužel ukáže se, že na to mají zájem i jiní lidé, všichni satana. Jo, takže prostě, pokud chcete vidět, jak prostě John Constantine popíjí se satanem, tak je to prostě ten pravý komiks. Je to krásný to Derek Robinson, takže pokud se vám líbí Transmetropolitan, tak se vám bude líbit tohle. Je to cynický, je to zábavný, je to uzavřený, je to skvělý, je to John Constantine. Listopad byl zajímavý i tím, že jsme rozdělili jednu zcela novou řadu. A sice rozdělili jsme řadu Venom. Doufám, že se bude líbit, protože to zase zkoušíme novou sérii, tak uvidíme, jestli každá nová série je trošku riziko. Netušíme, jak se vlastně, jako, jak se lidem bude líbit. Ale tady jsme si řekli, hele, je ten film, ten není nic moc, ale třeba to přitáhne další lidi. A na rozdíl od filmu je ten komiks super. Je pod ním podepsaný Donny Cates, tady momentálně taková ta největší kapacita Marvelu a myslím, že snad všeobecně. Který dělá takové ty nejslavnější a nejzajímavější řady a zvládá jak takový to napínavý dobrodružství, epický souboje, tak zvládá psychologii postav a dokáže ty postav pořádně kopat, což tady v případě Venoma opravdu udělal. Jak mi u filmu vadilo, že ten Venom jakoby se nerozhodl, jaký vlastně bude, tak tady je vidět, že má jasnou koncepci, protože Venom, nebo Eddie Brock, který se vrací v té chvíli do kostýmu nebo do symbionta Venoma, je prostě skachovalec. To je prostě to hlavní, co ovládá, co je vlastně, co ho definuje. Je to, že je to prostě odepsaný chlápek, který se snaží něco udělat se svým životem a ne vždycky mu to vychází. Jo, a škrábe se vlastně z totálního dna na vrchol a ten symbion, který s ním spolupracuje, mu nikdy pomáhá a nikdy mu to spíš kazí.
Tady to je zajímavější to, že jak většinou problémy vychází z Eddieho Brocka, tak tady vychází problémy ze Sigbjornta a objevuje se něco, co bude mít jak v historii Venoma, tak vlastně v celém Marvelu obrovský vliv, a to je sice postava krále v černém, což je vlastně takový presymbiont, takový ten prostě král symbiontů, který tam bude, říkám, který se teďka začíná probouzet k životu a začíná se projevovat i naší zemi. Jo, takže vlastně celá ta série, která má tuším teďka nevím, 7 knih plus nějaký speciály, že to bude mít kolem 9-10 knih celkem, to asi bude mít, tak by se vlastně měla točit kolem toho krále v černém, plus by se tam mělo řešit samozřejmě i osobní problémy Eddieho Brocka a jeho život, se kterým bude v příštím díle se tam objeví další zásadní věci, takže plus navíc je to nádherně kreslený, dělá to Ryan Stegman a střílejí se další zajímavý autoři a je to, myslím, že ta kresba je fakt skvělá, je to prostě taková jakoby spounovská, taková nadrásaná, nadupaná, syrová, ale přitom jako prostě prokreslená a dynamická kresba. Jo. Myslím si, že Stegman je jeden z nejzajímavějších výtvarníků současného Marvelu a myslím si, že by se mohlo líbit. A rozhodně Venom je jeden z takových těch zásadnějších titulů, který by si neměl nechat ujít. Tady myslím, že o dalším Batmanovi nemusím nic říkat. Je to už 9. díl. Tuším, že ta série celá bude mít 13 dílů. Jo, tím už to bude, ale to znamená, že tady už se vlastně pomalu dostáváme k tomu základnímu finálnímu příběhu, což bude, nebudu prozrazovat, o čem to bude, ale dá se asi předpokládat od začátku, že vlastně celá ta série je Batman versus Bane. Jo. A tady je teda Bane odepsaný, ale vlastně přesto se zdá, že má nějaký zákulisní pikle a že stojí za útoky na Batmana a na jeho blízký, kterým došlo v minulých dílech. A Batman je z toho čím dál tím víc na prášky, což se projevuje tím, že mlátí každého, koho vidí a postupně se vzdaluje nejen svým spojencům, ale vlastně i svý rodině, ta svý takový ty Bat rodině, abychom to tak řekli. A vlastně už není úplně jistý, čeho všeho je schopen a co všechno je schopen udělat, jen aby dosáhl svýho. Jo, takže vlastně takový poměrně dostává se na hranu a myslím si, že v další dílek půjde ještě dál na tu hranu, takže je to takový jako... Plus ten fakt jako ten Tom King se nebojí s těmi postavami dost jim nakládat a dost jim měnit životy, což samozřejmě hodně ukazuje hlavně jako těch menších postavách, který může, se kterým může úplně co chce, tak tady jako úplně nemůže, tady má nějaký limity, ale myslím si, že naplňuje, že se snaží se o maximum, jo? To znamená prostě to uvidíte sebe v další dílek, rozhodně vřele doporučuji. Ta série je víc psychologická než akční, byť tam samozřejmě taky jsou úžasné akční scény a mlátičky, ale Tom King je výborný vypravěč, výborně pracuje s postavama a má výborný nápady, takže myslím si, že jako jeho série je z Batmana jako výborná a super. No a tak tady máme zase něco z Evropy. Tam teda Šlínkl a jeho velká moc, legendární komiks, který přestože kreslí úžasný George Rosinský, nebo Gregor Rosinský, aby to řekl správně, tak stojí víc na scénáři Van Hamma. Což je zajímavé, protože Van Hamm je spíš takový jako mainstreamový scénarista, který dělá třeba 13 a dělá takový ty různý dobrodružní série, takový spíš akčnější, špionážní a tak. A tohle to je jakoby, myslím, že to je jako nejzajímavější a největší věc jeho života, kterou stvořil. Protože tohle je taková jakoby... Vzal v podstatě klasický fantasy atributy, to znamená takového spasitele, člověka, který je vyvolený, aby za něčemu zabránil a který vlastně bojuje za lepší svět, a spojil to s Biblí a udělal to takový poměrně zábavný, trochu cynický, trochu depresivní, trochu život Brianovský mix, ve který je ten nejméně pravděpodobný hrdina, tak dá se říct skoro hobbit, jako jo, ty Šlínklové jsou trošku hobiti, odsouzený k tomu, aby spasil svět, dostane od Boha obrovskou moc. Problém je v tom, že mu Bůh neřekne, v čem ta moc spočívá. A on sám to ne, a on vůbec sám neví, co má dělat, takže se prochází světem, snaží se jak naplnit svůj osud, přestože by se radši snažil zbalit krásnou holku a strávit s ní zbytek života v radovánkách, tak je nucený všemi kolem, aby spasil svět.
Takže je to fakt jako velmi, velmi silná věc. Je to komiks, který vás rozhodně dlouho zůstane. Jo? To je věc, která prostě po té, co ho přečtete, tak ve vás uvízne a nedá se vytřepat ani skákání na jedné noze, ani prostě jinými experimenty. Je to fakt jako silná, emoční, nádherně kreslená, klasická věc, kterou byste prostě podle mě fakticky měli mít v knihovně, protože je to výborné. Hele, spojte Pána prstenů s Biblí a všechno to hoďte prostě trošku do toho, dejte trošku života Briana a prostě do nějakého cynismu a černého humoru a prostě sexu, a co můžete chtít víc. A když jsme o té Evropě a o tom cynismu a sexu, tak já nevím, jestli najde to v další knize, ale rozhodně je nádherně kreslená, je taky obrovská. Je to značný takový ty edice velké evropské komiksy, protože tohle to si opravdu jako zasloužilo obrovské vydání, protože ta kresba je nádherná. Pod tou kresbou je podepsaný kreslíč André Rae, omlouvám se za svoji výslovnost. Omlouvám se za svoji výslovnost čehokoliv, jako co říkám, jo, to je kole. Ale tady se omlouvám ještě víc, který doopravdy stvořil neuvěřitelné dílo. A tady navíc má i zajímavý scénář. Jo, že dost často ty věci jsou takový hodně už jako postavený čistě na té kresbě a na takových těch bizarních věcech. Ale tady to všecko má i nějaký cítit, že má to nějaký jakoby příběh a že to má nějaký smysl pod tím. Je to něco jako u filmu Davida Lynche, že vidíte spoustu divných věcí, ale pořád máte pocit, že kdyby se hodně přemýšleli a zešili u toho, tak v podstatě přijde na to, o čem to je. Jo. Tak to je něco podobného, protože je to ze světa, kde jsou všichni poslední časem. Dokonce i zvířata prostě jsou ovládaná časem, takže tam chodí, jsou tam živí tam ptáci, ty se živí časem, kteří snáší časová vejce, kteří couvají v čase, jo, takže vlastně jako všechno takové zajímavé věci. A do toho se stalo, že zmizel sever, takže se slavný cestovatel, který právě se radoval, že objevil nový kontinent, zjistil se vrátil zpátky domů, protože kompas se mu zbláznil díky prostě absenci severu. A ještě do toho tam je žena, která krade, která si bere panovníky a krade jim jejich jako prostě cennosti. Tady základ, kde se snaží dosáhnout nesmrtelnosti, což je myslím cíl většiny těch postav. A proč hlát i nás, jo, ale v podstatě nějak nám to nejde moc. A myslím si, že to fakt jako jeden nádherný obraz za druhým. Už tam jsou skutečně nádherný vize, nádherný nápady, ale má to i zábavný příběh, zábavný situace, hodně se s tím vyhrává. Myslím si, že to je z té Evropy jako jedna z nejkrásnějších věcí, co jsme vydali. A to už je to, co říct. Navíc my jsme jako vydali jako takový, že to je velký a je to i tlustý. Takže my to vydáme ve dvou knihách. Takže ta kniha má původně tři knížky originální. A ta druhá bude mít dvě. Takže příště vyjde druhá kniha, ve kterém už to bude komplet celý příběh. A když se mi líbí, tak Andrej udělá další knížky, takže můžeme sáhnout i po ostatních. Byť ta nám fakt přijde jako nejkrásnější a nejlepší. No a teďka trošku na odpoček. Učil se odechnout líp, než u Deadpoola. A samozřejmě Deadpoola a Spidermana. Nebo aby to řekl ještě líp, Spidermana a Deadpoola. To je Spiderman je tady na seznam jako první, protože přece je starší a je známější. A je to teda Spiderman, mám dva tačky. A ne, vztah Spidermana a Deadpoola je stále pouze platonický, nepořídili si, neadoptovali dítě, ale naopak dítě jim bylo hozeno na krk. A to dítě trošku podivné, je to android. Dokonce nejmocnější android na zeměkouli, kterému trošku dělá problémy lidské soužití a prostě chápání lidí a vůbec jako prostě vycházení s lidmi. A kdo by ho líp naučil, jak vycházet s lidmi, než dva absolutně nesmyslní hláškaři, Spiderman a Deadpool. Takže bude to tvrdá výchova, každý ho bude učit něco jiného, jako Spider-Man ho bude učit odpovědnosti, Deadpool ho bude učit, jak být správným ninjou a jak sekat lidi na kusy, tak uvidíme, která verze zůstane. Přičemž i v této knize najdete konec z příběhu dětko Spider-Mana a dětko Poola, který se už začíná v minulých knihách, jo, ve kterém Spider-Man na kolečkovém křesle a spousta tý Deadpool bojí prostě proti klonům, Deadpoolovým klonům, jo, takže tím se uzavírá ten příběh. A taky je to série, která už taky pomalu řítí do finále, mám pocit, že to je osmá knížka, sedmá knížka, a bude to mít celkem těch knih devět, jo, takže už se to pomalu jako, už se řítíme do závěru, takže si užijte si Spider-Man a Deadpoola. A zase to je něco jiného. Tady myslím, že ani nemám co říkat, to je jasný pro všechny fanoušky Warcraftu.
Tohle to je prostě další průvodce světem Warcraftu. Tentokrát je psaný takový napůl, napůl románovou formou, protože jsou to jako zápisky královského špiona, který tam asi projíždí právě Azerotem a popisuje, co kde vidí a co kde je. Takže takový to zajímavý, ten Azeroth je takový ten jeden z nejzákladnějších světů Warcraftu. A tady je to vlastně popisu, jak co se týče jako těch památek a to se týče různých jakoby zajímavostí, tak co se týče různých jakoby artefaktů, které se tam dají najít, tak různých jakoby předmětů a popisuje se, kde se třeba vzalo a co to prostě dělá. Jo. Takže to je jako takový hodně, hodně fajn, hlavně třeba myslím, že lidi tady začínají s Warcraftem nebo naopak už ho mají v krvi a chtějí si připomnout, jaké to bylo. Když byl vlastně původně ten pouze Azeroth, ten základní vesmír, tak si to můžou pořídit. Je krásně ilustrovaný, tentokrát ty ilustrace jsou černobílý, takže to není takový ty barevný malby, ale je to vložený černobílé jakoby nákresy. A za knížkou stojí Kristie Goldenová, která patří k těm nejslavnějším autorkám ze světa Warcraft, protože má za sebou spoustu knížek ze světa Warcraftu a World of Warcraft a mám pocit, že i dalších jako takových těch slavných fantasy sérií, jo. Takže si myslím si, že o kvalitní sbírku informací postaráno. No a teďka tady máme další věc, které už také není třeba říkat, ale přesto budu. Je to další Bart Simpson. A jakož to dělám, jako kdybych mluvil o listopadu, tak v podstatě tam vemu a odhodím a řeknu, že vychází nový Bart Simpson. Ale jelikož mluvím i o prosinci, tak musím mluvit trošku déle, protože to tady nemám prosincově Barta Simpsona. Ten bude trošku speciální, protože bude mít téměř dvojnásobný počet stránek, bude tlustší, bude stát stejně, protože tu cenu nebudeme zvyšovat, bude takový jako vánoční dárek. A hlavně to bude té číslo, takže proto taky to bude speciální. A bude to nejen té číslo, ale bude to i poslední číslo Barta Simpsona. Ale to neznamená, že jsme tou sérii skončili, naopak. My vlastně trošičku upravujeme jenom, protože končí sice Bart Simpson, ale přichází Simpsonovi. Takže od ledna začíná v té řadě stejně pravidelně, to znamená každý měsíc, vycházet do budoucí hodiny Simpsonových. Jo, takže vlastně něco z toho už vyšlo jakoby v různých sbornicích, že u nás to vycházejí ty simpsonovské sešity jakoby v knížkách, ale dojde konečně i na věci, které třeba v těch knížkách nevyšly, z důvodu, že se tam nevyšly, z důvodu, že prostě jsme se nedohodli na názvu knížky nebo nějaký důvod byly přeskočený. Takže tady by to mělo být skutečně absolutně kompletní. A pozor, včetně speciálů. To znamená, že ročně by měly vycházet dvoje speciály zatím, než nám dojdou. A vždycky to bude nějaký buď letní nebo zimní speciál. A budou to ty superhrdinské komiksy. Jo. Takže to vždycky budou trošku tlustší. Takže na co se těší, takže bude takový ten mix klasických Simpsonů, ale aby to nebylo třeba to, co u nás dřív vycházelo, tak k tomu budou přibaleny jakoby další novinky. Jo. A myslím si, že i když to, co vycházelo strašně dávno, že už to nikdo ani nemá. Jo. Takže to je. Takže myslím si, že to bude zajímavá je pro nové čtenáře. Takže jo, takže to by se měli ty Simpsonovi. Zpátky se superhrdinům a máme tady Flashe. Flash sice není Batman, ale přesto je u nás populární a vlastně má své fanoušky a na každý další díl se lidi kyší. Možná proto, že ten Flash je takový asi jeden z nejnormálnějších superhrdinů, že se snaží mít o nějaký vztahy, snaží se mít nějaký přátelé, řeší tam problémy s rodinou a je takový jakoby víc civilnější a hlavně s tím, že nic nestíhá, samozřejmě s čím se člověk dokáže složnit. A tady zase samozřejmě naráží na tajemství síly, ukáže se, že kromě zdroje síly jsou i další zdroje a pokud chce ovládnout sílu, tak musí zjistit, v čem ty zdroje spočívají, protože ty zdroje začínají prosakovat na zemi a začínají dávat své schopnosti lidem, kteří by žádné schopnosti mít neměli. Dokonce by neměli mít ani řidičák, jo, tak prostě, nebo jiné věci, ale prostě jako rozhodně to není to nejideálnější, takže musí to zastavit. Jo. Takže další skvělý akční příběh s Flashem a s dalšími postavami z jeho vesmíru a vrací se další jeho antagonisté i prostě i přátelé. Takže Flash. No a jsme u těch superhrdinů, tady máme Avengers. Další komiks od Jasona Aarona, našeho oblíbeného autora, který má dvě roviny na straně starý chlapy a v podstatě o něco méně na straně superhrdiny, jo, ale v podstatě je to taková jakoby monumentální superhrdinské bitky. A tady jako se fakt ty superhrdiny si užívá, protože dostala Avengers, což je největší tým Marvelu.
a jako snaží se opravdu, aby i ty soupeři byli prostě pořádně velký, vlastně začíná to hnedka soupeřema, který jsou větší než naše zeměkoule. A tady to graduje tím, že se hlavní hrdina musí dostat do vesmíru, do vězinské kolonie, která je velká jako celá galaxie, ve které se právě zrodil nový Starbrand, což je z obrovský zdroj síly, který může hrozit tím tomu, že zničí celou, může zničit celý vesmír. A někteří se to snaží zachránit, kteří se to snaží zabít. Takže hlavní hrdinové budou muset bojovat třeba se Silver Surferem, což už je samo o sobě zajímavý. A hlavně Blade ve vesmíru, prostě jako upír ve vesmíru, je docela zajímavý téma. Stejně tak jako ne všichni to prožijou úplně bez poškození. Takže ku příkladu Thor se začne mutovat, nakazí ho Brood, což taková ta generace, takový ten A vetřelce, vlastně jsme měli vetřelce, jo, takže takový co Thor vetřelec je velmi zajímavá bytost, jo. Takže to fakt jako velmi fajn a do toho samozřejmě se pořád prolíná Iron Man, který se dostal do minulosti, do roku minus milion a setkává se vlastně s těmi pravěkými Avengers, a uvidí se, jak to vlastně všechno dopadne. Jo. Takže fakt je to velmi, velmi cool a je to jako docela správná vesmírná řežba. Takže Avengers super. Zase něco trošku vázanějšího a s přebalem a velkýho. A sice předposlední díl Temný věže od Stephena Kinga, který sice končí až další knihou, ale tady se vlastně uzavírá ten základní příběh. Tady další kniha bude taková spíš povídky, taky do vyprávění toho, co se vlastně nevešlo, a takových těch příběhů, těch vedlejších postav, jo, nebo takových epizodických událostí. Tak tohleto je fakt jako takový to parádní finále, ve který se konečně hlavní hrdina střetává s mužem v černém, to se tak jmenuje. Kreslí to úžasný Alex Malév, který většinou třeba u nás je známý jako malíř Daredevila od Bendise a má takovou jako hodně atmosférickou, hodně takovou jako sugestivní kresbu. A samozřejmě píše to Peter David, který je jeden z, jako, z takových těch matadorů komiksových, takže skvěle vypráví, dokáže převyprávět ten Kingův příběh tak, aby byl i v komiksu zajímavý a aby i komiksovým čtenářům přinesl něco nového a zajímavého. Jo. Takže fakt je to hodně hezký a vůbec ta série není pouze přepis knížky, ale je to prostě takový jakoby nová verze knížky, nebo je to jak bych to řekl, řekl bych, že to je jako film jako podle knížky, jo, nebo seriál podle knížky, ale většinou ten film podle Temný věže by tak hrozný, že bych to radši nesrovnával, jo, ale prostě je to prostě adaptace slavné Kingovy série, která má své vlastní jako geniální momenty. Tak jo, takže tady máte Kinga. A už jsme domluvili o Jasonu Aaronovi, tak tady ho vidíme v jeho přirozeném prostředí. A sice na buranském jihu, který Jason Aaron částečně miluje a částečně nenávidí. Taky se tam narodil, takže prostě to takový jako jeho rodný prostě místo, ze kterého unikl a teďka vlastně jako o něm píše. A je to právě i hlavní hrdina z něj unikl, jako jsem pořád uniknul, ale bohužel se teďka musí vrátit zpátky, aby vyřídil nějaké pozůstalosti. A původně měl jenom přijet, vyklidit barák a zase odjet. A přitom si možná dát pár žebírek nebo co podobného, ale nějak se mu to vymklo z ruky a v tom městě uvízl a dostal se do soukolí, řekněme, dostal se do regulární války. Jo. Hlavní hrdina je na straně starý dědek, proti němu stojí jiný na straně starý dědek, který ovládá celé město a který vlastně má, je to šéf místního fotbalového týmu, což mu poskytují jako absolutní moc, kterou neváhá využít a kterou neváhá zneužívat. Takže vlastně to poměrně jakoby jak zločenský lídr, tak místní trenér. A je to fakt jako, je to klasický Jason Aaron, jaký ho znáte třeba ze Skalpu, a pokud ho znáte ze Skalpu, tak to koukejte dohnat. To znamená nelítostnej, krutej, drsnej, cynický, zábavnej, ale přesto emocionální a prostě strhující. Jo. Takže vlastně takový ten jako opravdu silnej kriminální noirový příběh, který u nás zaslouženě vychází právě vázaný s přebalem, jako bude, zatím vyjdou, mám pocit, že jsou to 4 knihy
a čeká se na další, protože teďka to na chvilku tu sérii Jason Aaron uzavřel a opustil, ale ještě se k ní hodlá vrátit. Doufáme, že to bude brzo a že než dovydáme ty 4 knihy, tak už vznikne další další Parchanti z jihu a budeme se mít na co těšit, protože to fakt je hodně intenzivní záležitost a s takovým postavem, který jsou, je to něco jako číst ty Jasona Aarona, jak něco jako dívat se na auto nehodu, jo? Takový jako, je to příšerný, ale nedokážete od toho odvrátit pohled, jo? Je to vlastně takový jako, je to fascinující, jo? Hrozný, ale fascinující, jo? Takže to je přesně jako podobná parketa. No ale aby se s tím odpočinuli, tak tady máte něco dalšího fascinujícího a asi se vychází Minecraft. Je to prostě uzavření minecraftovské trilogie, kde se opět vrací parta, která sice se rozešla ve skutečném světě, ale ve světě Minecraftu se stále schází a stále spolu prožívají dobrodružství. A tentokrát nachází portál, který je přenese do úplně nové části Minecraftu, kde ještě nikdy nikdo nebyl. Nebo aspoň se zdá, že tam nikdo nebyl. Což je pro ně samozřejmě úžasný objev, a zároveň ten objev může ohrozit jejich přátelství, protože se ukazuje, že nikdy není dobré se na někoho úplně spolíhat a házet na něj všechnu dřinu, protože ten člověk se pak taky může naštvat a prostě a začít trucovat, jo. Takže možná to takový poučení i do života, jo, prostě kdyby něco. Ale rozhodně pro všechny milovníky Minecraftu je to jakoby super knížka. Je to samozřejmě oficiální, jak jsme říkali vždycky, že to je oficiální Minecraftovská komiks, kde vycházíme spoustu neoficiálních a takových, jako, že to maluje každý, kdo chce, jako, jak chce. A tohle je skutečně jako přímo pod Mojangem a proto je to super. No a pak tady máme jednu z našich největších knížek, listopadu. To jsme viděli s vámi v listopadu, to je úžasný vánoční dárek, to je vlastně omnibus. To je pro nás, když chtějí komiksové omnibusy, aby se všechno vydali v jedné knize. Tak to zase nevydáme v jedné knize, protože ta by měla 900 stránek a to by bylo trošku moc, možná víc než 900 stránek. Ta by měla nějaký přes 1000 stránek, jo. Tak a vydáme to ve třech tlustých vázaných knížkách, protože ta knížka se jako pořádný vydání zaslouží. A sice je to Sweet Tooth, nebo Mlsoun, jo. Přemýšleli se jmenovat, dlouho jsme váhali, nakonec jsme to říkali, že to Mlsouna dáme jako podtitul, protože pomenovat knížku Mlsoun jsme se netroufali, protože to vypadá jako kuchařka, nebo nějaký příběh z života kanibalů, nebo něco takového, vypadá to trošku jako, nebo nějaká dívčí romance, jo, to zní jako takový šéfů banán, nebo jsou takovýhle ty věci, nebo její třešnička, tak jo, prostě takový ty, to je fakt dobře, nebudu odbíhat, ale prostě jako, rozhodli jsme se, že prostě Mlsouna jako dáme jako pouze jako podtitul. Takže je to komiks, kterým se prostě proslavil Jeff Lemire. On už předtím byl známý a byl spíš jako známý jako autor nezávislých komiksů. Dělal vlastně to, co vychází u nás, ten Essex County a tuším to Hrváče vlastně vytvářel. Což byly takový spíš psychologičtější, trošku depresivní knížky o osamělých lidech, takový spíš přijomit to v nezávislým filmům, jo. Takový ty lidi, jak tam prostě jsou smutný a jejich život je v pytli a prostě už se to snaží nějak, spíš to nesnaží řešit a spíš to jako přežívají. Je to hodně atmosférický, hodně silný, ale v podstatě je to trošku něco jiného, než obvykle děláme. A tohle z toho vlastně tady vzá ty svoje hřivny, to znamená takovou tu psychologii, takový ty zajímavý postavy, takovou tu ten ponor do toho lidského zoufalství a spojil to s postkatastrofickým příběhem, s epickým postkatastrofickým příběhem a s velkou katastrofou a s velkým tajemstvím. A udělá z toho něco vlastně, něco se trošku jiného a vlastně teda série udělá z Lemire kapacitu, která vlastně teďka píše pro všechny, píše pro DCčko, píše pro Marvel, píše pro Image, jo, píše prostě pro veškeré nakladatelství, který jsou zajímavý, jo. Takže vlastně tohle co z něj udělal celebritu, ale to ještě nebyl tak jako, teďka už třeba trošičku jako už možná malinko i rozředěný tímhletím. Ale tohle to je fakt jako byl krystalický dílo, kde ještě to dokonale kombinuje, kdy prostě v té své nejsilnější a krystalický podobě. A ještě se sám kreslil, takže o to je to intenzivnější a o to je to prostě o tom, ten jeho styl z toho výční. Příběh o tom, že dojde ke katastrofě, kdy začnou umírat lidé a přestanou se rodit děti. Nebo respektive jediné děti, které se rodí, jsou mutanti. Jsou to pořád zvláštní mutanti, protože jsou takový lidsko-zvířecí hybridi. Jo, mají třeba prasečí rypák, ouška mají psí, nebo v případě hlavní hrdiny mají parůšky. Jo, hlavní hrdina právě, proto je toto, proto se taky se v seriál, když byl seriál,
který běží u nás na Netflixu, tak se jmenoval jako Chlapec z Parohy, což jsme nakonec potom jsme nezvolili, protože je strašně dlouhý, jako, jako, to by se blbě vyslovoval, blbě psal. Takže, takže vlastně žije tento Chlapec z Parohy žije v lesích se svým otcem, že je odříznutý od lidí, protože ví, že prostě styk s lidma by mu nepřinesl nic dobrýho, ale otec zemře a vlastně hlavním hrdinu nezbyde nic jiného, než opustit své bezpečí a vydat se na cestu. Cestou vlastně jeho cílem je tajná základna, ve které prý žijou mutanti v bezpečí a v míru. Ale málo kdo ví, kde ta základna je a jestli to vůbec existuje. A samozřejmě na cestě postkatastrofickým světem číhá spoustu nebezpečí a možná je tím nebezpečím i sám jeho průvodce. Jo, takže je to fakt takový jako... Mám pocit, že to je skutečně jako Jeff Lemire v tom nejlepším provedení, kombinující to nejlepší Jeffa Lemire, jo, takový jak kresba, tak příběh, tak jakoby i nějaký jakoby větší děj. Opět, vyjde to ve třech takhle tlustých knihách, vyjde to docela rychle za sebou, takže během příštího roku byste měli mít celou tu sérii komplet. Jsou samozřejmě součástí knihy, jsou i bonusy, nějaký připomínky autora, prostě náčrtky, jak mělo co vypadat, jo, takže to fakt taková jakoby luxusní nádherná publikace. Rozhodně svítut, výborná věc. Seriál mám pocit taky úspěšný, ale ten seriál je víc takový hozený do pohody. Tohle to je přece trošku temnější a takový trošku víc melancholický. Jo, taková ta zvláštně melancholický postkatastrofický příběh, který bychom asi přirovnali k Last of Us nebo cestě od Cormaca McCarthyho. Takže vřad doporučení. No a řekl to nejlepší nakonec, ale ono to spíš jako všechny komiksy, co jsme viděli, jsou nejlepší, aspoň podle nás, jako, my jsme samozřejmě lehce, ne, my jsme nezaujetí, já si myslím, že náš názor je zcela objektivní a myslím si, že to, co vydáme, je super a myslím, že byste tomu měli věřit. Ale rozhodně, pokud to není nejlepší, tak je to rozhodně nejzajímavější a nejúchylnější a takový jako taková naše radůstka, jo, trošku, že jsme si fakt udělali radost a je to sice komiks Pan neporazitelný. Není tak objemný, jako je třeba Sweet Tooth, ale rozhodně stojí za přečtení a rozhodně stojí za pozornost. Je to komiks, který možná i znáte, protože hodně koloval Facebookem a koloval po stránkách, se lidi posílali z něj obrázky, jo, protože to bylo jako strašně zajímavý nápad. A je to vlastně hlavní hrdina, je super hrdina, jak asi poznáte, pan jako to. A jeho super schopnost spočívá nikoli v tom, že je strašně silný, nebo že je strašně chytrý, nebo že dokáže ovládat věci myšlenkou, nebo že dokáže být neviditelný. Jeho schopnost spočívá v tom, že dokáže se pohybovat skrz komiksový panely. A to sice zcela libovolně, jak uzná za vhodný. Jo. Což samozřejmě jako, je to jako ještě Deadpool na druhou, protože Deadpool ví, že vystupuje v komiksu, tady hlavní hrdina ví, že vystupuje v komiksu a zároveň to dokáže využívat. Jo. Takže dokáže projít, dohnat prostě padoucha tím, že projde, skočí z políčka na nižší políčko a tam ho nadběhne. Je to fascinující komiks, mám výborně se pracuje s žánrem. Takže člověk by si říkal, jasně, to je jako nový to fajn nápad a rychle se vyčerpá. Proti čemu se autor pojistil jednak tím, že tam se objevují další jako postavy, které mají další schopnosti, které pracují s tím komiksovým médiem. Jak je tam dědek, který pracuje s bublinama, potom je tam týpek, který zase dokáže 2D, který dokáže pracovat s dvourozměrností a s tím, co je blízko, co je daleko. Jo. Další dědek jsou taky další fascinující věci. A jednou si, jsou tam i padouši, ty dokází procházet nikoli přes bubliny, nebo přes panely, ale přes stránky, takže dokážou místo je procházet z dma, tak prochází stránkama. Takže fakt to užívají strašným způsobem. A je to fascinující, nejen tím, že to jsou jako výborný vtipy a je to zábavný, ale i tím, že vlastně najednou je to proti tomu, co vy, jak se zvyklí ty komiksy číst, že nemusíte číst ty komiksy automaticky čtete určitým způsobem ten komiks, jako po těch stránkách, a no vlastně nutí, abyste to četli vlastně dvěma způsobama, že čtete jako prostě ten komiks jak pořádcí, tak to čtete podle toho, jak se pohybuje pan neporazitelný, který se pohybuje shaderem, který se pohybuje, skáče dolů, vylezá nahoru, prostě, takže najednou jsou tam jakoby dvě dějové linie, které na jedné stránce, který se vlastně různě prolínají a je to naprosto fascinující a jako srovnal bych to třeba, což bych doporučil film Happy End od Macourka Vorlíčka, Macourek Vorlíček, který se pohybuje ve dvou rovinách, který vlastně dává, který se odvíjí pospátku od smrti hlavního hrdiny až prostě po jeho svatbu.
a vlastně funguje oběma způsoby a pokaždý vypráví vlastně úplně jiný příběh, jo. Takže nějaký geniální film, jako myslím, že to je jeden z nejlepších filmů, co u nás kdy vzniknul. Takže to je ten co podobného, takže vlastně máte v jedné stránce máte několik dílových linií, které se vzájemně papujou. A to ještě není jako všecko, protože hlavní autor si jako blbne s tím komiksem daleko víc, a což bylo docela peklo pro nás. Protože v každém komiksu má nějaký jako takový extra bušty, který narušují celou koncepci. A tady třeba to je, tady hlavní padouch spálí kus stránky, jo. Takže najednou máte tady o stránku míň, nebo tady máte tady jako prostě výsek ve stránce. A podle toho, jak ta stránka je přiložena, tak najednou ten příběh dává jiný smysl, jo. Podle toho, jako jestli je takhle, tak najednou tam komunikují ty lidi přes takhle se komunikují lidi si, jako se s jinýma, s minulou stránkou, se jako, jo, takže vlastně najednou ty postavy cestují v čase, vlastně díky tomu komunikují s minulým nebo s budoucím časem. Díky tomu vtipu, takže to je fakt výborný. A v dalších dílech jsou samozřejmě taky další, jako takový podobný šin extra bušty, za což nás jako tiskárna nenávidí a my nenávidíme autora, protože je to samozřejmě strašná parádička, je to taky docela drahá parádička, jako na toto vytvořit a postarat se, aby to vypadalo dobře, jo. Takže Francouzi znovu dokázali, že umí nejen udělat skvělý humorický komiks, což jsme všichni věřili, to jsme věděli, že dokážou napsat skvělý humorický komiks, konec konců viděli jsme i Znoguda. Ale dokázal taky, že umí i skvěle pracovat s médiem. Takže šáhněte po panu Neporazitelným. To byla fuška, to je. Naštěstí jsou Vánoce jenom jednou ročně, někdy dvakrát až třikrát. Ale v podstatě úplně to stačí a těch 27 nebo 30 ty knížek, které jsme vydali, je docela velký nátřesk. A to jsem ještě zapomněl říct, že vychází taky Útok titánů 628 a Němý hlas číslo 3. Ale myslím si, že mangy už prostě mají svoje věrné čtenáře, kteří sledují naše stránky a ví, kdy co bude, takže to ani nepotřebuji připomínat. Takže rozhodně, hejte, přejeme vám hezký Vánoce, snažte se nic nechytit, snažte se nezlomit si nohu, kdyby náhodou bylo náledí, nebo třeba padal sníh, nebo co takovýhleho. Snažte se dostat hodně komiksů pod stromeček. Sami, pokud budete dávat dárky, tak nezapomeňte dávat komiksy, to je to nejdůležitější. Na ploši kašlete, dávejte komiksy, to je to fakt to nejlepší. Tak se mějte a příště se naschle.